Unikátní expozice historických zemědělských strojů a nářadí vzniká v prostorách Střední odborné školy a Středního odborného učiliště v Horkách nad Jizerou. Záměrem bylo nenechat tyhle stroje zapomnění, nenechat je zkázet, protože vzniklo to poměrně tak spontánně ve spolupráci pana Jandy a dalších lidí, který se rozhodl, že bude zachraňovat ze stodol, z přístřešku, ze sběrných dvorů stroje a mechanizaci, která už dávno byla zapomenutá, a tak bez jakýkoliv hlubšího záměru původně začal shromažďovat depo historické mechanizace. Tak začala renovace získaných strojů, do kterých se zapojili i studenti místní školy. Je to vlastně konstrukce žebřeňáků a děláme renovaci. Co všechno musíte udělat na tomhle žebřeňáku? Vlastně obrousit a sundat starou barvu. Snažíme se, aby ty stroje byly k ukázání, aby byl k ukázání princip, na kterém pracovali, způsob, jak se ovládali nebo jakou funkci plnili, a mohli jsme to přenést hlavně na mladé lidi, protože si myslíme, že pokud chceme cokoliv zachraňovat, musíme tu skupinu lidí oslovit, aby k nim získala nějaký vztah, a to je naše cesta, kterou my se ubíráme. Původní záměr počítal s renovací historických řezaček nebo žacích lišt. Brzy se ukázalo, že taková expozice by byla nad technické možnosti školy, a proto je vznikající muzeum zaměřené pouze na stroje určené ke zpracování půdy. Brány, válce, smyky, radličná tělesa, malé pluhy. Kolik jich tady už máte? Nedokážu spočítat, určitě jich přes 100, zrenovovaných jich máme tak asi kolem 20 a cílový počet chceme mít někde mezi 30 a 50. Podobná zemědělská expozice přímo ve škole nemá v České republice obdoby. Navíc pokud lidé ve svých stodolách či na půdě podobné stroje najdou a nebudou mít o ně zájem, mohou je škole darovat. Určitě budeme rádi, když budeme postupně naše školní zemědělské muzeum rozšiřovat. Máme zájem i o řemesla, protože připravujeme toto muzeum i v rámci rozvoje cestovního ruchu zde na Mladoboleslavsku, protože i v současné době mnoho cykloturistů jezdí přes Horky nad Jizerou, no a věříme, jak se zprovozní ještě více, tedy cyklostezka podél Jizery, že zájem stoupne. Veřejnost si expozici historické zemědělské techniky bude moci prohlédnout už za pár dní. 19. listopadu a 10. prosince se v Horkách nad Jizerou konají dny otevřených dveří. Tomáš Pažout, První Boleslavská, Horky nad Jizerou.